Tak já se omlouvám za komplikaci, doufám, že mě dobře slyšíte, že prezentaci vidíte. Děkuji Viktorovi za asistenci, jako obvykle. Budeme to muset teda vzít asi hodně rychle, protože už nám zbývá dokonce zhruba 10 minut, takže já si tak jako jenom prosvištím ty slajdy. My jsme se rozhodli tenhle kurz pojmout, nebo ty kurzy, o kterých vlastně už mluvili kolegové přede mnou, tak jsme se rozhodli využít, v tom kurzu, těch kurzech jsme se rozhodli využít naše zkušenosti s popularizací vědy. Viktor o tom už dopoledne mluvil, a je to hlavně proto, že ty populární témata mají velký potenciál, pokud je chceme využít pro rozvíjení digitální gramotnosti, kritického myšlení, a díky tomu vlastně můžeme i vědecké a technické vymoženosti efektivně dostávat k většímu počtu lidí, nejenom k těm tradičním zájemcům. S tou vědou se to někdy má trošku komplikovaně, to je můj oblíbený plakátek z nástěnky o moderní vědě, že buď teda zachrání svět, anebo nás všechny zabije, a zhruba mezi těma dvěma extrémy se asi v té prezentaci, hlavně k jejím konci, budeme pohybovat. Pokud bych měl shrnout, v čem má popularizace význam ve vzdělávání, tak může fungovat jako motivace k učení, může podporovat samozřejmě rozvoj kritického myšlení, schopnosti nějakým způsobem třídit informace, pracovat s nimi a nějak kriticky je hodnotit. A v neposlední řadě ten způsob popularizace, který my jsme zvolili, tak vede i ke zlepšení digitálních dovedností, protože vlastně většina našich popularizačních aktivit, které tady na CŽV děláme, tak nějakým způsobem využívají digitální technologie. Často se budeme potkávat v té digitální oblasti s řadou rizik. O řadě z nich už tady zase zaznělo něco zajímavého, takže to nebudu dál plně rozebírat, ale rozhodně pokud chceme cokoliv dělat jako v oblasti digitální gramotnosti, tak rozhodně narazíme na problematiku bezpečnosti a ochrany soukromí. Narazíme samozřejmě i na problematiku dezinformací a fake news, k tomu se ještě dál dostanu. A narazíme i na to, čemu se říká digitální propast, o tom už tady mluvila dopoledne docentka Rohlíková, takže to zase nebudu rozebírat, ale dopodrobná, ale je to věc, kterou bych jenom podtrhnul a zdůraznil její důležitost, protože bez toho, aby digitální technologie byly dostupné všem, tak se rozhodně společnost nebude rozvíjet tím nějakým harmonickým způsobem, který bychom si představovali, a bude spíš docházet k zvyšování nerovností. Rozhodně, pokud je zapotřebí, nebo pokud chceme popularizovat jakékoliv vědecké poznatky, tak nestačí je jenom nějakým způsobem jednoduše přetavit nebo trošku zjednodušit a předávat je dál. Zásadně v dnešní době, která je do určité míry klipovitá a upoutat pozornost je jakýchkoliv posluchačů a diváků je těžké a musíme to udělat velmi rychle, aby vůbec s námi zůstali, tak je zapotřebí vytvářet nějaký obsah, který je jednak zajímavý, jednak je interaktivní. To znamená, že do něj uživatelé mají nějakou možnost zasahovat, nějak ho spolu vytvářet, nějak s námi třeba i v tom kurzu interagovat. Stejně tak musíme zapracovat, jako všichni popularizátoři, na komunikačních dovednostech, protože setkáme se s tím poměrně pravidelně na Západočeské univerzitě, kdy vlastně vynikající a špičkoví vědci jsou ještě schopni, dejme tomu, přednášet svým studentům, ale pokud mají ty věci ještě nějak dál zjednodušovat, tak už je to, zejména u nějakých komplexních témat, tak už je pro ně velmi náročné to udělat nějakým srozumitelným způsobem. K tomu právě mohou napomoct různé metody tvorby toho obsahu, ať jsou to videa, nebo třeba kurzy digitální, jako tady o nich celý den mluvíme.
Kromě těch našich kurzů, tak jenom bych tady odkázal na tři zajímavé kurzy, které jsou to spíš přístupní, to nejsou nutně jenom kurzy, respektive dva jsou online, jeden můžete mít spíš offline. Ten první je určený spíš pedagogům, není určen pro žáky jako takové. Je to kurz od člověka v tísni, poměrně snadno to najdete, jestli zbyde na konci čas, tak já bych tam ještě ty odkazy promítnu. A ten se zaměřuje na to, jak pedagogům pomoct učit o tak jako složitém, komplexním a kontroverzním tématu, jakým je změna klimatu. Pokud bychom se chtěli zaměřit na takovou tu klasickou hard přírodní vědu a chtěli jsme se podívat třeba na chemii, tak poměrně zajímavé kurzy nabízí Univerzita Tomáše Bati ve Zlíně, která má nabídku kurzů, s nimiž mohou přijet k vám do školy, ale nejenom na základě zkušeností z covidu, tak jsou vlastně schopni takové krátké kurzy do 2-3 hodin přenášet i online, včetně teda chemických pokusů, což je vlastně zajímavý a ne u nás úplně netradiční způsob, že teda ta popularizační akce není někde nahraná a není jenom na YouTube, ale probíhá online a synchronně se na ní žáci mohou dívat, a byť teda na dálku, ale nějakým způsobem s těmi lektory interagovat. Pokud by vás zajímaly třeba kurzy, které se týkají astronomie nebo fyziky, astrofyziky, dalších věcí, tak doporučuji Australskou národní univerzitu, Australian National University, která má vlastně řadu MOOC kurzů zadarmo k dispozici. Zase jenom bych odkázal na to, co vlastně říkal dopoledne Viktor Chejlava. Typicky vlastně většina těch MOOC kurzů nabízených univerzitami tak je k dispozici zdarma, nicméně zaplatit si potom musíte za ten certifikát. Jo, samozřejmě některé kurzy jsou uzavřené úplně, ale většina těch MOOC kurzů je koncipovaná tak, že můžete bez potíží absolvovat, nicméně certifikát už si musíte potom zaplatit. Viktor to už tady taky zmiňoval, že vlastně jednou z aktivit, kterou my děláme v Bav se vědou a kterou se snažíme popularizovat různá témata, tak je i třeba náš facebookový profil Bav se vědou, kde sdílíme různé obrázky zajímavé, ale i samozřejmě takové vtipy, anekdoty, nějaké memes, které mají souvislost s vědeckými tématy. A bohužel teda vlastně celou dobu tady se bavíme o takové té jednostranné prezentaci směrem k těm účastníkům kurzů nebo k těm recipientům našich popularizačních aktivit, ale poměrně zásadní pro nějaké vstřebání zejména těch jako složitějších témat je určitě důležité se nějakým způsobem interagovat a diskutovat ideálně tváří v tvář, což v těch kurzech není úplně jednoduché a je to většinou hlavně náročné na čas a tím pádem i na prostředky. Takže ta diskuze nebo nějaké jako diskuzní moduly v těch různých kurzech jsou, ale většinou to neprobíhá v reálném čase, ale čekáte na to, jestli vám někdo odpoví. Diskuze na sociálních sítích k těmhle příspěvkům většinou není nějak zvlášť podnětná, k tomu se možná ještě dostaneme. Tak, já bych tady jenom shrnul, že vlastně ta popularizace vědy probíhá na všech těch třech úrovních, jak formálního, tak neformálního, tak toho informálního vzdělávání. Formální úplně jednoduše si můžeme říct, že probíhá ve škole, to neformální, my jsme našli nejspíš asi v nějakých kroužcích, science centrech nebo muzeích, když to hodně jako zjednoduším, je to nějaká dobrovolná, ale strukturovaná aktivita a většiny z nás se bude týkat i to informální vzdělávání. Já jsem tady ukázal několik příkladů. Jednak je to klasické memečko, taky z mojí nástěnky, pak jako YouTube vlastně přetéká řadou videí, která se zaměřují na popularizaci vědy a samozřejmě ta popularizace probíhá i na komerční bázi. Tady ukazuju jednu z takových zajímavých příkladů toho, jak se dá astronomie zprostředkovat dětem.
v podobě knihy od Petra Brože, která se jmenuje Vesmírníček. Já to proklikám rychle, ještě se k tomu dostaneme. Měl jsem tady připravenou takovou složitější nebo teoretickou část, která se týká popularizace vědy. Zmínil bych z toho vlastně úplně jenom jednoduše to, že pokud využíváme nějaká média, multimédia, tak už jsou prostě součástí našeho každodenního života. Už vlastně, jak tady ten Mark Doise, kterého tady zmiňuji, tak prostě už tvrdí, že my nežijeme vedle těch médií, není to jenom nějaký náš nástroj, ale už vlastně žijeme v těch médiích přímo, už jsme jich jako součástí a oni jsou součástí našeho života a my jsme vlastně už součástí jejich, což sice tenhle autor vykresluje jako pozitivní záležitost, která skýtá mnoho pozitivních, velký pozitivní potenciál do budoucnosti. Já bych to viděl osobně spíš skepticky, ale tak to není úplně důležité. Podstatné je, že na tyhle rizika toho uvíznutí ve virtuálním prostoru nebo v prostoru těch médií, už na to upozorňovala dopoledne Lucka Rohlíková, kromě teda toho, že ten obsah pomocí našich kurzů, ale i právě sdílením obsahu na sociálních sítích, ten obsah činíme dostupnější a zajímavější a umožňujeme pomocí třeba nějakých simulací a online her interagovat v rámci nějakého virtuálního prostoru, tak pořád vlastně odtrháváme ty lidi od toho takzvaně reálného světa a asi nezbytnou součástí alespoň některých těch popularizačních aktivit by mělo být to, že si takzvaně na něco sáhneme. Mluvila o tom asi Olesia, to náš, možná i Viktor, já už si teďka přesně nevybavím, minimálně při jiných příležitostech jsme vždycky vlastně nadšeně sdíleli příklad toho, jak si tady u nás na Západočeské univerzitě v IoT Labu účastníci kurzu mohli do toho našeho kroužku Bav se vědou, mohli sestavit svůj počítač a odnést si ho domů. Takový asi ideální příklad, ale každopádně jeví se jako nezbytné vytvářet vzdělávací zdroje online tak, aby nutili účastníky nějakým způsobem vykonat i něco v tom offline světě. To znamená na něco si sáhnout, někam jít, na něco se podívat, něco si reálně vyzkoušet, nejenom v podobě toho, že se díváme, před námi odehrává něco na televizní obrazovce nebo na monitoru počítače. A tady zase asi bych jako jenom zdůraznil tu dostupnost technologií, která je prostě zásadní a bez níž jako bychom spíš jenom zvyšovali nerovnost v přístupu ke vzdělávání. Je to zase široké téma, už jsem to tady zmiňoval jako tu digitální propast a je to věc, na kterou je důležité myslet při navrhování jakýchkoliv vzdělávacích kurzů a online aktivit. Někdy tam stačí i jenom to, aby ten konkrétní produkt byl dobře responsivní, fungoval i třeba na mobilu, na němž ten obsah bude konzumovat nebo konzumuje čím dál tím větší množství lidí. Ne každý má k dispozici neustále přístup k počítači. Zároveň, aby to nebylo nějak extra náročné, třeba na internetové připojení, aby na nějakým horším připojení se ty aktivity daly absolvovat. Většinu těch věcí prostě přeskáču. Moje oblíbené téma, jak aplikovat principy nových médií nebo jazyka nových médií od Lva Manoviče, přeskočíme taky, protože už náš čas vlastně vypršel. Je to poměrně zajímavý koncept, pokud by to někoho z vás zajímalo, tak prezentace bude k dispozici a řada materiálů od Lva Manoviče, což je umělec, teoretik médií a i člověk, který se zabývá právě vzděláváním pomocí médií a multimédií, tak se dá najít i v češtině celkem bez potíží na internetu. Jsou k dispozici i přeložené nějakého díla do češtiny. To všechno přeskáču, protože bych rád ještě na závěr jenom upozornil na to, že vlastně popularizace vědy dnes nabývá na důležitosti
s tím, jak vlastně sílí jednak ta protivědecká nebo antivědecká hnutí a tím, jak se vlastně velice efektivně šíří konspirační teorie, jsou mnohem snáze než dřív. A neříkám, že popularizace vědy je jako všelék na tohle, ale rozhodně dobře udělaná popularizace vědy je asi účinnější nástroj než snaha o regulaci rozšiřování nějakých konspiračních webů, která v podstatě stejně nakonec v posledku nefunguje a ty informace se objeví v jiné podobě, protečou prostě k těm svým uživatelům jiným kanálem. Tenhle význam vědeckého myšlení bychom tady mohli jako rozebírat dlouho. Asi by se snadno najdete celou řadu aktivit, které podporují v dětech kritické myšlení. Nicméně i to kritické myšlení samo o sobě, nebo ty metody kritického myšlení úplně neobstojí, pokud jako za nimi není ještě nějaký jako reálný vědní základ. A to nemyslím jenom z věd přírodních, ale i věd jako společenských, případně z historie. Jo, to znamená jedna, která nestačí prostě jenom jako natrénovat si kritické myšlení, prostě nějaký postup, jak si ověřují zdroje, ale zároveň potřebují i nějaké poznatky prostě znát nebo jako aspoň nějak elementárně těm konceptům porozumět. To znamená, že popularizace vědy vždycky poskytuje i nějaká empirická fakta a vyžaduje zároveň teda i nějaké logické uvažování, takže nemůžeme jenom prezentovat fakta a nemůžeme jenom trénovat kritické myšlení, ale jako v dobrém popularizačním kurzu by se asi mělo objevit obojí. Nebezpečí konspiračních teorií se asi nebudeme úplně dlouze věnovat. Každopádně je asi dobré se jako uvědomit, že ne každý, kdo věří nějaké konspirační teorii, je nějaký jako zlovolný, zlý člověk, který nám chce uškodit, ale kdy je to prostě pouhá oběť nějaké série náhod. Na druhou stranu možná by bylo i zajímavé zamyslet se nad tím, jestli každý z nás také nějaké té konspirační teorii aspoň trochu nevěří a vyzkoušet si sám na sobě si nějakou takovouhle pěkně vyvrátit pomocí nějakého kritického uvažování. Každopádně problém tam není jenom v tom, že by nebylo dostatek informací. Taková ta představa, že lidé jsou hloupí a věří nesmyslům, protože nemají dostatek informací, tak to už jsme zjistili dávno, že tak není. A že dost často jsou prostě ve skutečnosti spíš obětí nějaké manipulace o těch nějakých rizicích hybridní války a tak. Asi to by se hodilo spíš do toho předchozího příspěvku, který jsme tu slyšeli, ale každopádně i při tvorbě popularizačního obsahu je dobré se dopředu podívat, jestli zrovna k tomu tématu neexistuje nějaká konspirační teorie, a buď rovnou v tom kurzu se s ní nějak vyrovnat, anebo být připravený na to, že že kritika může přijít nejenom ze strany toho, že tam je třeba věcně něco špatně, nebo že jsme něco příliš zjednodušili, ale že ten útok pravděpodobně bude veden spíš z pozic toho, že někoho, kdo vůbec vědě nevěří, anebo věří v podstatě úplným nesmyslům. Pokud by vás tohle zajímalo, tak bych doporučoval YouTubeový kanál český, který se jmenuje Spiknutí, který je tomu na to velice pěkně zaměřen a jeden z posledních příspěvků se tam věnuje právě hurikánům v Americe a vlastně děsivým příkladům toho, jak jsou meteorologové obviňováni z toho ne, že předvídají, kudy hurikán půjde, ale že ho způsobují. Je to přesně ten jako důsledek šíření konspiračních teorií a vlastně i asi pravděpodobně i úpadku v školství, nejenom v oblasti tedy společenských, ale i těch přírodních věd. Tak. Tady na závěr několik příkladů úspěšné popularizace vědy.
Pravděpodobně znáte dokumenty, jako je třeba Kosmos, nebo, já nevím, u nás to vyšlo, nevím přesně ten český překlad, nebo Planeta Země s Davidem Attenboroughem. Jako příklad knih jsem právě uvedl takovou úplně typickou popularizační knihu od Jiřího Grigara Okna vesmíru do kořán. Docela zajímavé, možná dát si vedle sebe s třeba knihou Vesmírníček. Mezi tím vlastně několik desítek, možná skoro 50 let jako rozdíl, ale pořád jsou jako i ta Okna vesmíru do kořán pořád jsou takovým základním kamenem pro popularizaci astrofyziky. Spoustu informací najdete i na různých blozích. Je docela dobré opravdu si ověřit, jestli ty blogy jsou vědecké, nebo jestli se tedy zabývají tou vědou, ale spíš z toho pohledu těch konspirátorů. No a v neposlední řadě jako instituce nějakého neformálního vzdělávání, jako jsou vědecká muzea nebo science centra. V Plzni máme Techmány, ale najdete v řadě krajských měst nějaká obdobná zařízení. Spoustu jich samozřejmě najdete i v cizině a řada z nich nabízí třeba i virtuální prohlídky, takže pro nějakou inspiraci, co se dá v oblasti popularizace dělat, vám poslouží také. Tak. Na závěr jenom připomenu, že teda rozhodně vzdělávání nám a popularizace vědy nám nepomáhá jenom v té oblasti rozšiřování nějakých vědeckých poznatků, ale má prostě i svoji roli, dokonce tady jsem teda pateticky nazval v boji proti dezinformacím, což se stává jako podobně důležitou součástí nějaké digitální gramotnosti, jako ty technické dovednosti v dobách dřívějších. Takže děkuji za pozornost, omlouvám se za rychlost, ale chtěl jsem skončit včas. Tady na závěr ještě vidíte nějaké zdroje informací. Prezentace bude ke stažení a ten seznam i s nějakými prokliky tam určitě bude k dispozici.